Ahoj, Hradečáci, já jsem Dan Vašulín. Ahoj, Lutroci, já jsem Petr Kodeš. A tímto bychom vás chtěli pozvat na nedělní utkání se Sigmou Olomouc, který hrajeme v Boleslavi. A byli bychom moc rádi, kdybyste nás tam přišli podpořit a udělali superovou kulisu, hodně by nám to pomohlo. Tak máme pro vás připravenou soutěž, kde budu já akorát soutěžit, kdo dá víc dřevínek a ten, kdo prohraje, tak bude dělat pozvánku na zítřejší zápas a ten, co vyhraje, tak bude dělat režiséra. Tak bohužel, jak jste asi všichni viděli, tak netrefil se ani jenom břemno, kdy trefil dvě. Takže zaslouženě vás budu zvát na zápas a chtěl bych vás pozvat, abyste nám pomohli, jako v tom minulém zápase, kdy jsme Olomouc porazili v domácím prostředí 3-0 a pomohli nám dalším třem bodům a aby jsme prodloužili nějakou tu sérii vítězství dál. Tak uvidíme se v neděli, mějte se, čau. Doražte, díky.